Já dávám 21. 21 zlatých. Jedině takovýhle chudák může ožebračit chudák. A ven! Každý má někde své štěstí. Ale kdo nehledá, kdo jste a co pohledáváte v mé hospodě? Bída. Jméno mé. Bída. Tvá bída. Pš, pš, pš. Tohle zlata, tam mám víc než uhlí. Proč bych se měla vdávat až do Karpat, když je spousta pěkných kluků tady, ne? Solo teď budou mít ti, kteří se rozhodli spolu žít. Co víc si přát?